estadio. Republika Belgie v rámci mistrovství Evropy trofy žen se odehrává v mrazivé atmosféře, minus jeden stupeň, nic příjemného pro diváky, nic příjemného pro hráče, každopádně ženy tohle počasí zvládly úžasně a připsali si výhru 29-21. Ale pojďme už k utkání Říčany Sparta. Oba týmy se probily přes základní skupiny až do samotného finále. Tady můžeme vidět sestavu Sparty. Určitě bych upozornil na bratrskou dvojici Vladamon Vlastimin Divy s číslem 5 a 6, s číslem 8 kapitán 20 Ondřej Bejček, s číslem 12 Richard Hřebačka, kapitán týmu. Tady vidíme lavičku s číslem 20, například Filip Ruf, člen reprezentace do 20 let. Tady opět vidíme sestavu Říčan, celá kompletní první řada, až po číslo 4 jsou reprezentanti Adámet, Lihant, Mareček a Chytil. Velkou práci bude určitě odvádět i Šedivý na línové spojce, na desíce nám hraje Tristan Horak, jedinečná útokovka naší soutěže tohoto kalendářního roku. Jinak český pohár se hraje na podzim, a to díky tomu, že reprezentace má velice náročný kalendář, nejenom v konferenci 1, ale do hry se dostává i česká 20, která teď byla na mistrovství Evropy a tak dále. Kvůli tomu se nám trošku na podzim rozhodil kalendář a technická komise musela zařadit pohár, který nakonec při té barvě Sparta v kombinaci rudé tyrkysové. Sparta má novou identitu, nové logo, nové drezy a teď už si můžeme poslechnout státní hymnu. Máme za sebou státní hymnu České republiky. Hlavním rozhodčím je Tomas Mendes, na pomezí budou pomáhat Štěpán Čekal a Cába Priskin. Vidíme Spartu, jak se připravuje, s číslem 4 můžeme vidět Tomáše Luku, tady v červené helmě. Ondru Bejčka, kapitána české 20. Tady naopak Říčany s číslem 4, obrovský Lukáš Chytil, s číslem 3 David Mareček, s číslem 14 Jindřich Dufek a tady vidíme Michala Šlangra s 15. ikonu Říčan. Všechno připraveno k výkopu, kterého se zhostí útoková spojka Říčan Tristan Horak, nejlépe bodující hráč v základní části poháru. Velice kreativní Jihoafričan, který působí v Říčanech už delší dobu a velice pomohl pozvednout morálku v seniorském týmu a nasazení pro hru. Takže utkání nám právě začalo. Míč chytá Švarc s číslem 1. Sparta dobře zpracovala ten míč. S Davidkou rozehrál Čížek Matěj. První fáze, která posunula Spartu nějakých 7 metrů z její 22.
Rozehrávka na Ikoaneho. Výborné přestěhování hry zpracovává Schlanger s číslem 15. Ale bohužel Sparta se při tom překopu dopustila offsideu. Hráči si nepohlídali svůj pohyb při tom odkopu a je tedy velká šance pro Říčany. Nějakých 27 metrů od háčka Tristan Horak neváhá a i hned v úvodní minutě bude ohrožovat branku Sparty z trestného kopu. Sparta udělala školáckou chybu při tom odkopu. Hráči se nesoustředili na to, kde stojí a bohužel se dostali do offsideové pozice. A teď už má příležitost Tristan Horak s číslem 10. Ondřej Bejček s číslem 8. Vladan Diviš se probíjí středem pole, hráč s číslem 5 Sparty. Viděli jsme neuvolnění skládaného hráče. Do Petrovice na konci chvilku zkusil i své štěstí ve Francii. Ale znovu se vrátil do Sparty, kde to teď asi nejvíce vyhovuje. Viděli jsme velice přesný kop útokové spojky Sparty. Romain Kohane vyrovnává tak v probíhající páté minutě na 3-3. Už jsou slyšet i diváci. Vidíme špatné zpracování ze strany Sparty. Ondřej Bejček s číslem 8 se tam dopustil předhozu. Neaktivně šel do toho míče a to zavinilo, že se mu to dotklo rukou a míč spadl dopředu. Říčany budou mít mlýna, mám pocit, že to je vůbec první mlýn v tomhle utkání. Máme v probíhající páté minutě střed obou rojů. Mlýny dnes budou velice důležité pro následující hru. V sestavě Říčany je na postu tří čtvrtky s číslem 12 Sam Dipy. Další reprezentant dvacítky, který se nedávno zúčastnil mistrovství Evropy v Portugalsku. A Dipy právě teď nespracoval tu těžkou přihlávku Šedivého. Naštěstí pro Říčany Tristan Horak zachytil ten míč. Šedivý teď posílá jednoduchý překop. Zamyslický se Sparty s číslem 11 snažil ten překop zpracovat, ale to se mu pod tlakem. Šel přímo do autu a jelikož míč byl rozehrán mimo 22, tak se hra vrací na místo, kde Brávěn Goane odkopával míč do autu a Říčany teď budou mít velice nebezpečný aut na nějakých 15 metrech od brankoviště. Tady s číslem 2 si bere reprezentační mlynář Lukáš Linhardt míč a krásně rozehrál rychlý aut na Matěje Růžičku a vidíme, že Říčany dobře organizovaně protlačují. Sparta se provinila, snažila se strhnout ten mol. Rozhodčí Mendes okamžitě dává výhodu. Šedivý rozehrává do útoku. Tristan Horák, Dipy. Dipy se snaží svojí krokovou technikou projít obranu, ale to se mu nepodařilo. Další pokus na číslo 14, což je Jindřich Dufek. Jindřich Dufek má stále míč pod kontrolou a má výbornou podporu spoluhráčů. Dostal se až do brankoviště soupeře. Říčany hráli ve výhodě, nedokázali využít té situace, rozhodčí vrací. Předtím byl problém. Tady vidíme rozhodčí, jak nám naznačuje, že vrací hru, kde byl stržený ten protlačovaný aut ze strany Sparty. Čili teď váhá, jestli má rychle rozehrát, ale myslím si, že zvolil mlín, to znamená, že máme tady třetí mlín utkání. Říčany jsou na 6 až 7 metrech od brankoviště Sparty. Sparta teď musí velmi aktivně bránit svoje území. Mimo záběr kamery vidíme, že celý říčanský útok je krásně rozestavěn po celé šířce hřiště. Skvělá obrana rváčka Sparty Honzy Kotíka, ale vidíme bohužel, že se odvázal dřív, než mohl.
že rozhodčí píská trestný kop proti Spartě. Trestný Horák si bere míč a pravděpodobně bude stěhovat hru do autu. Jeříčany se budou snažit zahrát opět standardní po položené 5C 8-3. S číslem 10 Tristan Horák se připravuje na kop po 5C. Sparta po udržených bodech se měla velice intenzivní řeč. Myslím si, že kapitán Richard Zubečka měl svým spoluhráčům co říct. Tristan Horák, skvěle kopnutý míč, ale bohužel mu chyběla přesnost. Takže stav zůstává stále 8-3. Tady jsme viděli to položení první pětky letošního finále českého poháru. Míče už je Mkoane s číslem 10 a opět dlouhý výkop do 22, kde zachytává šedivý. Tristan Horák naznačil pohyb do strany a vidíme, že kope míč na střed hřiště, kde zachytává zadák Sparty Schneider, který pokračuje obranou. Bohužel jeho přihrávka našla na hráče, který byl úplně volný a rovnou byl v kontaktu. Sparta uhrála ten míč v kontaktu, i když to vůbec nebylo jednoduché. Výborně tam pracoval Sam Depy s číslem 12 Říčan. Čižík se snaží rozdělovat co nejrychleji míče na své spoluhráče. Aby zrychlil hru. Říčany jsou připravené, ale teď hrají ve výhodě. Sparta hraje ve výhodě, Říčany vyběhli z offsideové pozice. V tomto je nekompromisní a Richard Hřebačka opět sdělil rozhodčímu, že Mkoane útoková spojka Sparty se opět pokusí získat další body pro svůj tým z trestného kopu. Poměrně výhodná pozice, přibližně 24 metrů od branky. Mkoane má výbornou kopací techniku. Jsme při tom prvním kopu, že bez problémů trefil háčko do středu. Konec v minulých měsících i týdnech se potýkal s velkým zraněním koleního kloubu, který už snad je zažehnán. Dlouhá přestávka mezi semifinále a tímto finále mu hodně pomohla k tomu, aby se dal dohromady a byl k dispozici. Trestný kop úspěšný. Takže probíhající 14. minutě snižuje Mkoane na 8-6. Ale právě se díváme na rodáka z Jižní Afriky. Tristan Horák, vysoký výkop. Na místě byl zastaven pilířem Sparty Martinem Havlíčkem. Lukáš chytil s číslem 4. V bílém dresu se snažil teď probít obranou Sparty, omlouvám se. Sam Depy s číslem 12, velice agresivní útočník, kterého je těžké zastavit. Šedivý výborně rozdává ty míče a pozor, Tristan Horák udělal obrovskou chybu. Sražený míč, tady výborně Hřebačka pokopl ten balón a zatlačili Říčany až do 22 soupeře a Říčany se tam při tom zpracování ještě navíc dopustili chyby. Předhozu při hře na zemi a Sparta se tak téměř zadarmo, jenom díky své aktivitě, dostává do zajímavé pozice. Bude mít mlýn přibližně na 8 metrech od brankoviště. Takže uvidíme teď obrovský souboj v mlýnech. A vidíme s číslem 3 Martina Havlíčka. S číslem 7 Jan Kotík. Mlínu nám tady bude vhazovat Matěj Čížek v orangové helmě. Na ten Honzu Šedivýho. Mlínovou spojku Říčan na své půli. Vidíme, jak Hubert dřímal. Už si připravuje míč. Klidná situace po tom autu. Sparta se dostala na delší čas do hry, ale
Tohle drobná chyba ji opět limituje. Tristan Horak svou přesnou nohou posílá míč až na hranici 22 metrů Sparty, kde se bude zahrávat out a konkrétně si to veme na starosti Lukáš Linhart, reprezentační mlynáříčan. Na záběr kamery nám zůstává jeden hráč Sparty na hřišti, bude potřeba ošetření, takže tady chvilku pro to, aby jsme si řekli, jakým způsobem oba týmy působili v letošním poháru, jak už jsme si řekli na začátku. Říčané porazili v prvním kole Spartu 40-0, potom zavítali na Pragu, kde vyhráli vysoko 10-70 a nakonec do domácích prostředí porazili Tatru Smíchov 42-12. Naproti tomu Sparta po prohraném utkání Říčané hrala těžké utkání na Tatře, kde dokázala vyhrát 19-43 překvapivě a potom doma porazila Pragu 50-21 v základní části. Vracíme se do hry, Linhart výborně zahrál out, skvěle chytil s číslem 4, se teď probíjí spartanskou obranou, vidíme, že Sparta má velké problémy s tím, aby ho zastavila, chytil, udělal výborné metry. Tomáš Adámek, pilíř Říčan, výborně se opět probil obranou, Říčany jsou teď ve vysoké tempu, Dipy skvěle rozehrává až do strany, ale pozor, tam se to otevírá, Sparta nestíhá pokrývat ty hráče. Těsné blízkosti brankoviště až zastavili útočníky Říčan, tady opět chytil, se snažil narušit stabilitu spartanské obrany. A tady bohužel drobná chyba, připravuje Říčany o míč. Došlo k předhozu při tom zpracování. Sam Dipy velice aktivní, agresivní, tří čtvrtka. Dala pozor na ruce a míč mu vypadl. Sparta se tak díky jeho chybě ubránila a bude se snažit zahrát dobře standardní situaci, ze které by mohla míč odstěhovat trošku dál od svého brankoviště. Ale Říčany teď zamkli Spartu na její vlastní půli a ždímají z ní veškeré síly, snaží se být nebezpeční v křídelním prostoru, což je pro Spartu velice těžce bránitelné. Sparta zahrála mlín, Čížek vozil do mlínu. Myslím, že Sparta s tím prozatím nemá problémy. Vejček teď výborně vynesl míč ven ze své 22. Opět nějaká chyba. Sparta teď naráží opět na sérii drobných chyb, tak jsme viděli, kdy rozhodčí pískal zaklapávání míče nebo přepadávání míče při čištění. Provinil se hráč s číslem, myslím, že 14, Jakub Zámyslický. Nedá se nic dělat. Sparta si na tohle musí dávat pozor. A Říčany samozřejmě okamžitě dokážou využít jakékoliv nepřesnosti. Opět zahrávají a vidíme, že míč už má s číslem 2 Linhart. Tady Petr Máslo, aktivní rváček, krásně vyrazil a narušil tu obranu Sparty, která musí couvat. Šedivý hledá míč, který bohužel nenašel pro svůj tým. Sparta pravděpodobně Petra Másla připravila ten míč, dopřečistila ho. Takže teď využívá nepozornosti říčanské obrany a krásně s fintou se dostal 30 metrů dopředu. Rychlá rozehrávka ze strany Schneidera. Zabačka měl bohužel před sebou plný prostor, takže musel zvolit pouze odkop. Říčany umějí zautočit z protiútoku. Tady Tristan Horak se pokusil. S tlakem. Zabačka výborně se prohodil s konem a využili toho prostoru. Tady vidíme razantního zadáka Sparty Schneidera, který se nenechá jen tak zastavit. Sparta dobře dočistila, Čížek trošku váhá s tou rozehrávkou, míč dostal Bejček. Míč už teď půjde asi do útoku, Nkoane.
A opět na rovníky, Hřebačka dostává krátkou přihrávku. Výborná kombinace bratří Hřebačků, ale tady si nedal pozor. Sheldon Fortuna v kontaktu přihrál míč dopředu, ale Sheldon hrál pravděpodobně s vědomím, že Sparta hraje ve výhodě, takže zariskoval. Rozhodčí Mendes opět vrací hru. Až na půlící čáru, kde došlo k offsideu při jednom zraku, že poměrně daleko se vrací hra. Sparta bude mít teď možnost rozehnat trestný kop, je to přímo na středu hřiště, takže je otázkou, kterou stranu si kapitán bratří Hřebačků nese své ovoce. Opět out na Ondru Bejčka. Vladan Diviš s číslem 5 se razantně probíjí ku předu. Čížek rozehrává na útok. Nunkoane, opět Hřebačka v akci. Skvěle přihrál ještě v pádu na Zámyslickýho. Rozočí Mendes ukazuje, Sparta hraje ve výhodě. Bránci Říčan vyběhli v offsideu. Takže tam byla skládka za krk. Která byla provedena na Jakuba Zámyslického s číslem 14. Tady Lukáš Hřebačka se snaží rychle doběhnout k místu, kde je ten trestný kop, že by ještě rychle rozehrál, ale dává to na svém bratrovi a jeho brat Richard získá krásné území. Sparta bude zahrávat nebezpečný aut pro Říčany na 5 metrech. Viděli jsme, že v podobné akci na protilehlé straně Říčany byly úspěšní a po tom 5-metrovém autu položili první pětku utkání, tak uvidíme, jak se s tím teď poradí Sparta. Dřímal vhazuje do autu. Došel Vlasta Diviš, bratr Vladana. Teď to bylo trošku uspěchané, ale Sparta zvládla tu krkolomnou situaci. Podívejme se, jak výborně přenesla tu hru až na druhou stranu, kde čekal Sheldon Fortune, který samozřejmě získal výborně 10 metrů. Říčany teď hrají hodně pod tlakem. Sparta se nadechla k souvislému útočení. Stále jsme na 5 metrech od brankoviště Říčan. Tam máme na zemi těžké zranění. Vidíme, jak tam naběhli vlastně medici. Tady Vlasta Diviš. Sedan Diviš šel do toho kontaktu. Pravděpodobně si tam něco udělal s ramenem, protože se snažil uhrát ten míč. Držel ho na těle, byl pod velkým tlakem proti hráčů a díky tomu nekontrolovanému pádu na zem se pravděpodobně něco udělal s ramením kloubem. My máme tady opět chvilku, v které si můžeme říct, jak vlastně fungoval letošní pohár. Řekli jsme si o základní části, jak hráli oba týmy. V následující nadstavbě se měli Říčany a Sparta jako první a druhý tým ze skupiny A utkat o domácí utkání nebo výchozí pozici pro hráče v semifinále. Bohužel semifinále se neodehrálo, protože ve stejný datum se hrál pražský mezinárodní rugbyový festival a ještě navíc chyběli hráči, kteří reprezentovali do 20 let, takže utkání bylo kontumováno ve prospěch Říčan 30-0, ale na tom se nic nezměnilo, že oba týmy potom následně postoupili do semifinále. V semifinále potom Sparta porazila Pragu doma 19-11 a na Pragovce vyhrála 22-29. A Říčany jednoznačně porazili Tatru 31-3 a 30-17. Tady vidíme Honzu Kotíka, který šel razantně do toho kontaktu. Mezitím Vladan Diviš opustil hřiště se zraněním. Sparta se teď dopustila chyby. Díky tomu následný trestný kop posílá 7-8 metrů od brankoviště Sparty. Teraz
se bude na celých 10 minut před koncem snažit ubránit tuhle stan. Rozhodčí tam Richardovi Hřebačkovi, kapitánovi Sparty, upřesňuje tu situaci, co se vlastně v tom autu stalo, a nakonec to rozhodnutí je obrácené. Togovce, potom zadák Michal Schlanger s obrovskými zkušenostmi. Chyba při zpracování míče po výkopu. Žlučany se dopustili předhozu. Míč má opět Matěj Čížek, mínová spojka Sparty. Sparta se teď bude snažit v závěru první půle ještě skorigovat ten výsledek a nějakým způsobem snížit náskok svého soupeře. Čížek rozehrává do útoku Nkoane. Richard Hřebačka, krátká přihrávka na Lukáše Hřebačku. Ten ovšem byl tvrdě zastaven obranou. Ondřej Bejček s číslem 8 dostává míč. Dochází k následnému protlačení, ale pozor na zanešený balón. Sparta to teď dobře vyřešila tlakem. Nkoane opět má míč. To si teď nedal pozor na ruce a zahodil míč za sebe. Sparta ztrácí dalších 15 metrů při hře dopředu. Nkoane dostává dlouhou přihrávku dozadu a snaží se získat území překopem, ale bohužel přímo do ruky Michalu Schlangerovi, který prochází obranou jako nůž máslem. Ještě přihrává dobře rozehranou situaci, ale toto je velice špatný odkop ze strany Richarda Hřebačky. Míč dostává Krištof Kohout, který jednoduše prošel přes prvního obránce. Žlučany jsou opět ve 22. Lukáš Kytil dostal míč s číslem 4. Dobrá spolupráce s Davidem Marečkem. Uhráli míč na... To se i následuje. Tady vidíme s 11. Krištofa Kohouta. Také reprezentanta do 20 let, který byl minulý týden na mistrovství Evropy v Portugalsku. Matěj Čížek, mlínová spojka Sparty s číslem 9. Už tady máme vhození. Dobře zahraný míč ze strany Sparty. Vlasta Divi s číslem 6. Dobře na skokanu zapracoval. Sparta dobře protlačila míč a získala území nějakých 10 metrů. Zpomalený míč u Martina Havlíčka, pravého pilíře Sparty. Chovance Havířová, tady vidíme Adama Švarce, který ale bohužel ztratil v kontaktu ten míč a Říčany ho jednoduše získali. Podívejme se, Šedivý volí rychlý překop, který ale opět hra se zpomalila. Hubert Dřímal s číslem 2 hledá ten míč, aby ho rozehrál pro následnou hru Rojníků. Útočníci se vracejí teď na své pozice a opět Matěj Čížek v akci, Adam Švarc, Nkoane rozehrává na Hřebačku, Richard Hřebačka přehoz až našel na Fertna, ale přihrávka neměla dostatečnou přesnost na to, aby šel ten utkání. Oba týmy se teď snaží co nejrychleji dostat do zázemí, do tepla, protože jak jsme uvedli, zatím počasí hře moc nepřeje, máme pod bodem mrazu 1 až 2 stupně tady na Markétě. Prozatím už...
Takže já vás vítám u sledování druhého poločasu finále českého poháru rugby mezi Mountfieldem Říčany a rugby klubem Sparta Praha. V prvním poločase jsme viděli dvě pětky ze strany Říčan, které zajistili vedení, devítibodové vedení Říčan nad Spartou. Sparta se do brankoviště soupeře nedostala, bodovala pouze z trestných kopů. Takže stav máme v současné době 15-6. Za malou chvíli nás útoková spojka Sparty Romeo Talepo Mukwane uvede do hry. Během poločasu prozatím nevidím, že by některý z týmů poslal čerstvé síly. Měli jsme v prvním poločase střídání vynucené na straně Sparty, kdy se zranil Vladan Diviš a nahradil ho s číslem 20 Filip Rulf. Sparta dlouhý výkop a zatlačila Říčany 7 metrů před jejich brankoviště. Vidíme, že Říčany vůbec nemají jednoduchou pozici na to, aby odehráli míč zpět. Velice riskantně Tristan Horak ve vlastním brankovišti ještě přihrál do křídelního prostoru na Krištofa Kohouta, protože obránci na něm byli blízko, ale podívejme se, jak se s tím za kotík se dostal ke hře s číslem 7. Čižek rozehrává. Schwarz, výborná práce pilíře Sparty, který je v reprezentačním výběru do 23 let. Mukwane teď neměl moc prostoru pro to, aby posunul míč do útočné řady, protože se tam Čížek rychle rozehrává ten trestný kop. Chybí mu trošku podpora. Asi to nebylo trošku unáhlené, ale tady vidíme opět chybu ze strany Sparty. To je velice špatné. Čížek volil rychle rozehranou akci, ale bohužel jeho spoluhráči nereagovali tak, jak by si on představoval. A tady se podívejme, co se stalo. Hráč číslem 15 Martin Schneider ten míč, nechal ho nahoře. Sparta mu ho sebrala. Díky krátkým přihrávkám se dostala až do levé strany. Ondřej Bejček naštěstí počkal na podporu. Ten míč ale trvá velice dlouho ho vyndat. Je to absolutně nepřipravený. Tomáš Luka dostal míč a ztratil ho. Takže Říčany jsou v akci. Šedivý rozehrává míč na Horaka. Volí překop. Výborně dostal Zámyslického pod tlak. Zámyslický je tam sám proti třem obráncům. Ruf tam sice přišel přečistit toho hráče, ale podívejme se, jak šikovně vyndal míč Patrik Pavlík, který se snažil dokončit tu akci a položit další pětku Říčan, ale to se mu nepovedlo, protože spoluhráči Zámyslického přispěchali na pomoc a dosložili rozvíjející se akce bílé strany. Hubert Římal, vidíme opět Ondru Bejčka, který výborně pracuje ve vzduchu a zpracoval ten aut. Sparta teď dobře protlačuje, získala cenné metry a vynáší míč ze svého obraného území dobrou organizací při tom protlačování. Říčany teď fungovali za hranicí pravidel, zastavili to protlačování. Přivazovali se tam ze strany, rozhodčí Mendes je v tomhle nekompromisní, trestný kop. Richard Zobačka, kapitán Sparty, opět stěhuje míč. Až na půli Říčan, kde bude Sparta zahrávat aut? Tady vidíme Krištofa Kohouta, levé křídlo Říčan. Oporu reprezentace do 20 let, oporu sedmičkové reprezentace. Krištof, přestože je mladý, už má za sebou několik vele důležitých turnajů a zápasů.
teď kombinace s Honzou Kotíkem. Ale Kotík se nedal pozor, zbytečně uvolnil míč od těla. Mám pocit, že Samdipi, aktivní Samdipi s číslem 12, mu sebral ten míč v kontaktu. Bohužel pro Říčany, ale tahle nepřesnost v rozehrávce přizastavila jeho tým v tom, aby mohl ohrozit Spartu. Tady asi ještě počkáme na komunikaci mezi hlavním rozhodčím Mendézem a pomezním Štěpánem Čekalem. Je to poměrně nepřehledná situace. Rozhodčí Mendéz dává trestný kop pro Spartu za offside. Richard Hřebačka okamžitě naznačuje, že bude se jeho spoluhráč s číslem 10 Roman Koane pokoušet o získání dalších 3 bodů z trestného kopu. Pozice je velice výhodná, v nějakých 30 metrech od háčka. Přestože není úplně ideální počasí na rugby, tak na tribunu stadionu na Markétě zavítalo pár stovek diváků, kteří intenzivně podporují svoje týmy. Já si nedal pozor na tenhle kop, ten mu utekl trošku doprava, ale skvělá vysunutá obrana Sparty zastavila to vynesení míče z vlastního brankoviště Říčan. Ale se jim to nevyplatilo, že volili práci rukama a Tristan Horak vše musí zachraňovat tímto vysokým odkopem, který zpracovává Martin Schneider. On se rychle posouvá na Sheldona Fortuna. Vidíme, že Sheldon se snaží rychle získat prostor. Matěj Čížek v tvrdém kontaktu s říčanskými obránci. Chce to lepší podporu na zemi. Říčany skvěle zahráli tady Sparty. Tady vidíme právě Martina Schneidera, který trošku podcenil zpracování toho míče a dává příležitost soupeři k tomu, aby byl nebezpečný. Dává trošku prostoj ve hře. Čekáme na míč. Přinešen na hrací plochu a už ho má kapitán Honza Šedivý s číslem 9 Mlýnová spojka Říčan. Nic aktivní hráč v tomto utkání. Říčany se budou snažit být opět nebezpeční. Víme, že na záběr kamery, že útoky mají na obou stranách. Na jedné straně je Samdipi se spoluhráčem, na druhé Tristan Horak. Dipy právě dostává výbornou přihrávku těsně před kontaktem, ale Dipy zvládá ten kontakt. Vidíme, že uhrává i míč na zemi. Říčany teď jdou do tvrdé rojové hry, ale ten Spartu moc neplatí. Známe velice tvrdou rojovou hru ze strany Sparty. Takže vidíme, že ta obrana je velice těsná. Říčany jen těžce získávají metr po metru. Fortun, který ten míč pokryl. Říčany ale hráli ve výhodě. Omlouvám se, byl to Matěj Růžička, který opustil hřiště s číslem 5. Říčany zahráli Mlýn, ale nepostoupili tlakem. Sparta nedovolila. A pozor, Tristan Horak. Výborná kombinace ze samém Dipy a Jindřich Dufek měl velice jednoduchou pozici, jak se to před ním otevřelo. Ale celou akci vymyslel Tristan Horák, který skvěle zakombinoval ze samém Dipy, zaběhl si do útoku. V tu chvíli vzniklo obrovské přečíslení a otevřel se prostor. A Jindřich Dufek, vele zkušený hráč, který letos slaví 23. narozeniny, pokládá třetí pětku Říčan a zvyšuje tak na 20:6 v probíhající 52. minutě.
Tristan Horak nemá úplně ideální úel. Viděli jsme, že Jindra Dufek položil míč až těsně u autové čáry, takže ten úhel není ideální, ale Tristan je fantastický kopáč, už nám to ukázal v první půli v několika předešlých utkáních, které odehrál za v dresu Říčan. Kvalitní kop, který šel vedle levé tyčky těsně. Tristan tak nepřidal body na konto svého týmu. V probíhající 14. minutě tedy stále 20:6. Pro tým Říčan. Jsme viděli položení Jindry Dufka s číslem 14. Druhý výkop Nkoaného, který chytá střídající Tomáš Vrba. Petr Máslo teď dostal tvrdý kontakt o Honzi Kotíka s číslem 7. Tristan Horak stěhuje hru. Ty obrovské kopy nebyly tak přesní a dostali se pod tlak. Vidíme střídání na straně Sparty. Střídající Filip Rulf s číslem 20 odchází. Je podobně zranění, víme, že Filip neměl úplně ideální situaci po mistrovství světa 20. A místo něj se dostává na hřiště s číslem 18 Ondra Vilímovský, kapitán juniorky Sparty, ročník 2005. Takže nová čerstvá krev. Krásnou studii mlýnu. Matěj Čížek s číslem 9. Vhazovat do mlýnu. Čížek rozehrává do útoku. Nguane na hřebačku. Naš Schneider a tady Zámyslický se snaží projít obranu, ale výborně. Krištof Kohout ve spolupráci se Šlangrem tam pokryli ten prostor, kterým se snažil Zámyslický projít. Čížek opět rozdává míč. Jde opět do útoku Nkoane ve spolupráci s Richardem Hřebačkou. Lukáš Hřebačka se snaží dočistit ten míč. Začí vrací hru do předešlé situace, kdy v raku došlo k nečisté hře ze strany Říčan. Byla tam skládka za krk. Takže to tu akci, kterou tam předvedl Jakub Zámyslický s číslem 14, kdy procházel obranou, tak ta byla velice intenzivní a Říčaní dokázali zastavit pouze za cenu skládky za krk. Richard Hřebačka má teď možnost odstěhovat míč obránkového do 22. Říčan, to se mu taky povedlo a nějakých 10-12 metrů od brankoviště bude Sparta zahrávat aut. Střídání na hřiště z takového počtu se opravdu dobře vybírá tým, včetně lavičky. My jsme viděli nějakou nepřesnou hru, rozhodčí Priskin dává nějakou další informaci Mendézovi, hlavnímu rozhodčímu Tomasi Mendézovi, který nakonec mění to původní rozhodnutí a dává mlýn Spartě. No, Sparta na těch 10 metrech od brankoviště. Tomáš Luka, bohužel osamocen, neměl komu přihrát. Podívejme se na to, jak z něj Říčany nakonec míč vyklepali, ale Sparta hrála ve výhodě. Říčany se teď dopuštějí jednoho prohřešku proti pravidlům za druhým. Sparta se díky tomu drží i na půli. Neustále na půli Říčan. Komunikace hlavního s pomezním, kde ta situace byla nakonec. Takže tady trestný kop, vidíme kapitána Richarda Hřebačku, který
nezvolil tentokrát kop na háčko, protože se Kovanemu předtím ten kop nepovedl a volí kop do autu a bude se snažit vyburcovat své spoluhráče, aby v autovém hazování zahráli úspěšný signál, který by nakonec vedl k nějakým bodům. Tady vidíme další střídání. Na straně Říčan s číslem 20 se dostává do hry Honza Kučera. Zímal s číslem 2. Bez výskoku. Hezky čistě zahraný míč bez výskoku na Ondru Bejčka. Bohužel ten hráč, který si nabíhal pro ten balón, myslím, že to byl Matěj Čížek, se absolutně nesoustředil a Sparta tak přichází o dobrou šanci, kterou mohla proměnit v body. Protože, jak známo ze základní části z předešlých utkání Sparty, autové vhazování a následné protlačení je velkou silnou stránkou Sparty a Sparta dneska tuhle šanci, tuhle devízi svojí nedokáže využít. Opět vidíme detailní studii toho vzniklého raku. To znamená, že míč dostal opět Tristan Horak, který stěhuje jednoduchým kopem. Míč až na to nepodařilo. Rozhodčí je v tomhle nekompromisní, raky má zvládnuté a nenechává jim dlouhou dobu trvání. Okamžitě v počátku trestá jakýkoliv prohřešek. Řebačka stěhuje nějakých 15 metrů níž dopředu. Bohužel pro Spartu ne, až do obraného území 2-2. Neposílá Rojníky na steč. Podívejme se, jakým způsobem dokázal projít, ale reprý kapitán junioru Sparty mu kontaktem přerušil ten jeho výlet do obrany Sparty. Lukáš Chytil udělal předhoz a Sparta tak bude vhazovat do dalšího mlýnu. Sparta zahrála mlýn, Ondřej Bejček z pozice vazače skvěle vynesl míč a získal dobré metry. Takže teď musí dobře doorganizovat ostatní hráče. Teď to bylo všechno ve stojáku. Viděli jsme, že žádný hráč neměl prostor pro to, aby šel kupředu. Tady jsme viděli Huberta Dřímala, který skvěle udělal metry dopředu, ale místo toho, aby uhrál ten míč na zemi, tak ho se snažil hodit spoluhráči, který byl v jeho podpoře, ale ta přihrávka nebyla přesná. Teď se podívejme Říčany, jak se snaží rychle rozehrát ten míč do strany a dostat Spartu pod tlak. Tady dlouhý překop Tristana Horaka, který zpracovává Martin Schneider, zadák Sparty. Martin se s tím poradil zkušeně, uklidňuje svůj tým a stěhuje ven z 22 míč. Richarda Hřebačku, kapitána Sparty s číslem 12. Lukáš Lenhardt, Linář Říčana. Lukáš už má za sebou reprezentační zkušenosti, hrál proti Maďarsku, hráli minulý týden proti Moldavsku, kde Česká republika úspěšně hrála další zápas konference 1 Sever, ale pozor, míč jde na Honzu Kotíka, velice aktivního rváčka Sparty, který získává důležité metry. Čížek rozehrává do strany, kombinace s Hřebačkou. Teď se dostává k Jakubu Zámyslickému, který umí utéct, je výborně rychlostně připraven. Čížek rozehrává na půli. Takové spojce zaskočil Richard Hřebačka, protože Mkoláne se dostal do minulého čištění, do minulé akce a nebyl k dispozici. Trošku pomalý míč, Kováne rozehrává zpět. Hřebačka si řekl o míč, aby získal území. Vidíme i střídání na straně
Říčan, ze hřiště nám odchází Tomáš Adámek, nový pilíř. Takže po ošetřeních můžeme pokračovat. Rozhodčí Mendes na pokyn Richardu Řebačkovi, aby rozehrál ten trestný kop na své půli. Richard volí odkop do autu. Stává přibližně 20 metrů svým odkopem. Tohle vhazování opět bude vhazovat Hubert Dřímal, který už si připravuje míč, aby mu naklouzal rukou, jak se snaží osušit odres. Naštěstí pro hráče skvěle připravená hráci pochovy, na které není vločka sněhu, takže ten sníh při té teplotě minus 3, které už vidíme na teploměru, se nelepí na ten míč a dá se s ním hrát poměrně slušně, ale zimní počasí, které dneska, nebo které na finále poháru určitě nikdo nečekal. Už téměř 15-20 minut, ale jak už jsem uvedl před chvilkou, nedala z tohoto tlaku, nebo z této herní činnosti ani jediný bod a stav v probíhající 33. minutě, kdy máme necelých 7 minut dokonce, je stále 20-6 pro. Řičany výborně pokryli, nedovolili roztlačit Spartě ten mol. Dobře složili toho hráče na zemi a pozor, tady Sparta výborně využila té situace. Mám pocit, že to byl právě Vlasta Diviš, tak se omlouvám, v tom autu vyhrál ten auto. Takže stav probíhající 35. minutě máme 20-13. Rozdíl 7 bodů, to znamená prokopnutá položená pětka. Pozor, Tristan Horák si věří, snažil se dropem získat body, ale to se mu vůbec nepodařilo. Míč zachytil Ondra Bejček, který postupuje dopředu. Sparta je teď v zajímavé pozici, ovšem žádný z hráčů se teď Čížkovi nenabízel, takže Čížek musel volit až dlouhou přihrávku na rojníky na střed hřiště. Kombinace Nkwané, Řebačka, Schneider jde do kontaktu, Šelepa dostává přihrávku, ale neměl tolik prostoru na to, aby se prosadil. Teď máme pomalý míč ze strany Sparty, Nkwané dostává míč, Lukáš, Řebačka přihrává na Havlíčka, Havlíček šel na Fortunovi, tam vzadu čeká Vlasta Diviš. Sparta přichází o míč. Vlasta Diviš neměl vůbec podporu při tom svém útočení. Dopustil se trestného kopu a řeči ze strany Sparty opět posouvají míč o 10 metrů k jejich brankovišti na velice výhodnou pozici, kterou určitě Tristan Horák využije k tomu, aby zvýšil náskok svého týmu. Na hřiště se nám mezi tím dostávají další hráči. Tristan Horák bez větších problémů proměňuje trestný kop a zvyšuje na rozdíl 12 bodů 23. 13 na rozdíl 10 bodů, omlouvám se. Sparta se rychle přesunula k výkopu, ví, že jí moc času nezbývá, do konce utkání jsou necelé. Hubert Dřímal s číslem 2 je připraven k hození. Sparta trošku váhá s tou rozehrávkou, nemá čas. Nepochopitelně nespěchá. Skvěle vozený aut, výborně ho zpracoval Ondra Bejček. Sparta se teď bude snažit protlačit ten míč až do brankoviště. Řečany zatím vyvíjejí výborný protitlak. Sparta se trošku přeskupila, ve druhém poločase nedokázala proměnit v nějaké body, kterým by více zdramatizovala to utkání. Ta položená pětka Vlasty Diviše, která přišla
v 75. minutě už bohužel pro Spartu nic nezměnila. Sparta končí na druhém místě. Říčany zaslouženě vyhrávají pohár.